ty tady? Co ty tady zazněl? No. Já kdybych neměla tu Anetku, víš, tak bych si počkala na štěňátko od tebe, bejvala. Kdyby chtěli dělat dřív. No, taková krásná holka. No. No, já ti tam vlezu, jo. Jo? Ježiši, to teď byla hezká kulička, jakoby. Ještě, že se dneska nemusí ty fotky vyvolávat a na papír a to bylo peněz. Já jsem fotil předtím jenom ještě analog vlastně ten. A vlastně když jsem fotil ty první fotky, i ty, které vlastně jsme potom dávali tomu fotografovi, že podle nás jsou dělaný nálepky na auta, no? To jsou naši psi. No, tak na 2 fotky jsem vyfotil opravdu takový 8 630 snímkových filmů. Na 2 fotografie. No. To potom... Tohle to taky, tohle to je, tady dejme tomu, sem na tu kartu vejde, já